Tak ahoj, dneska tu mám další balíček od Číňana. Co tam asi bude? Balíčko, mám tady další kryt na telefon. Je to pro Xiaomi Redmi 4A. A tady je dvakrát ochranný sklo na displeji telefonu Xiaomi Redmi 4A. Tak tady je návod instalace. Vyčistit displej. Tady musím dát vrchní kryt skla, správně umístit krycí sklo na displej, ochranný sklo dvakrát v balení, protože telefony máme doma dva vlastně, takže použiju obě dvě skla. Za $5 dvě skla, to je výborná cena, tady stojí třeba jedno kolem 200-300 Kč podle značky. A tady jsou dvě za 100 korun vlastně. Krabička je pěkná. Tak, tady jsou k každému jednotlivému sklu je tady na vyčištění displeje. Tady je samolepka na odstranění prachu displeje. A takhle je zabalený jednotlivě ochranný sklo. Tak. Jsem říkal dva kusy v balení. Tohle je venkovní strana. Tady je venkovní strana. Tady, kde je umístěna samolepka, je strana přilnavá k displeji. Tak, ať vám ukážu instalaci na telefon. Tak a tady můžu aplikovat teda ochranné sklo na telefon Xiaomi Redmi 4A. Tak, vyndám telefon z pouzdra. Tak, telefon je venku z pouzdra. Sundám ochranu folii z výroby. A displej je krásně čistý. Jenom tady pár fleků, tak to musím vyčistit. A k tomu jsou tady samolepka, odstraňovač prachu. Další jsou tady vlhčená a suchá utěrka na displej. Tak, takže vlhčený brousek. Otřu nějaký opatlaniny na displeji. Tak. Teď si suchou utěrku.
a otři rovnoměrně celý displej. Tak a když je displej bezečmouch, krásně vyčištěný, tak můžeme aplikovat samotný krycí sklo. Tady je na odlepení zadní strany přilnavá plocha k displeji. Takže odlepím a postupně nandám na displej kryt. Tak, jak je vidět, tak sokol krásně přilnul displej. Krycí sklo krásně dolehlo na displej. A teď ještě vyčistím vrchní plochu. A se tou suchou utěrkou přiloženou v balení, hezky. To dobře. A tady je výsledek. Ty peníze krásně sedí na telefonu. Zkusíme dotyk, jak funguje. Vypadá to, že bez problémů. Je tlačítka spodní. Zaostřit, tak. Doufám, že splní svůj účel a ty 4 dolary od pana Číňana bude určitě dobrý. Dotyk funguje, sedí pěkně na telefonu, takže dobrý, doporučuju. A abych nezapomněl, tak jsou dvě v balení, takže cena děleno dvěma se určitě vyplatí. Tak se příště, ahoj.